Vedení Rožnova plánuje pomoc bezdomovcům. Ve Frenštátě se opravuje a buduje za desítky milionů. Fotbalisté Rožnova v prvním domácím zápase porazili Baťov. Dobrý den, vítám vás u vysílání zpráv z Valašského regionu. Pojďte se s námi podívat, co přinesl uplynulý víkend. Lidí bez domova přibývá i v ulicích valašských měst. Vedení Rožnova pod Radhoštěm se rozhodlo otevřít léta neřešený problém a hledá možnosti, jak bezdomovcům pomoci. Rožnov je jediným městem v kraji, kde o lidi bez střechy nad hlavou není postaráno. V Rožnově pod Radhoštěm uvažují, jak pomoci bezdomovcům. Rožnov je jediným městem v kraji, který nemá zařízení poskytující takové služby. Vedení radnice uvažuje o dvou variantách. Tou první je zřízení noclehárny, v té by lidé bez střechy nad hlavou mohli přenocovat a umýt se. V podstatě i získávat první návyky toho, že někde přijdu, mám nějaký režim, musím být v nějakém stavu a pokud odcházím, tak po sobě zase uklidím a podobně. To znamená, je to o tom úplně prvním kontaktu a v zimních měsících je to také o tom základním principu garantovat to, že ten člověk není v riziku ohrožení života. V minulých letech zemřelo v Rožnově několik lidí bez domova. Před 5 lety například jeden umrzl přímo na Masarykově náměstí. K zatím nevyjasněnému úmrtí člověka v nouzi došlo letos v dubnu. I proto vedení města plánuje další možnost pomoci bezdomovcům. V denním centru by našli zázemí, poradenství a služby. A o tom, aby jsme se co nejvíc přiblížili k té integraci zpátky do společnosti, v ideálním případě k tomu, aby ten člověk našel práci a osamostatnil se. Ve hře je teď několik lokalit, kde by podobná zařízení mohla fungovat. Radnice vybírá vhodné místo a budovu a vše bude projednávat i s obyvateli domů či firem v okolí těchto míst. Můžeme si hrát na to, že nechceme to negativní vidět a že všichni máme svoje starosti, ale myslím si, že v sobě musíme mít i trochu lidství a to podívat se na to, že někomu ten osud nepřál, někomu prostě nebylo dáno. Možná si za to i z části může sám, ale lidské je podle mě pomoci. Na začátku října svolá vedení města schůzku k této problematice, na kterou pozve odborníky ze Zlínského kraje a také širokou veřejnost. Letos už 6. ročník vsetínského gulášfestu si přišli užít milovníci dobrého jídla i pohodové muziky. Od pátku až do neděle bylo možné ochutnat nejrůznější hovězí guláše, včetně těch 12 soutěžních. Nechyběl ani pestrý hudební program. Už v pátek odpoledne se areál v Dolíčku u vsetínského Sandriku rozvonil gulášovými specialitami a přilákal tak první návštěvníky třídenního gulášfestu. V pátek Karel Jurčík navařil to, co slíbil, takže dokonce udělal i hlívový a lidi byli strašně spokojní, takže i takové zajímavé. Bylo tady spousta lidí v pátek, že počasí vyšlo, byla to paráda. A v sobotu ráno už se zatopilo pod kotly. Vařečky vzalo tentokrát do rukou 12 týmů a své síly změřili přípravou hovězího guláše. O tom, kdo se stane vítězem, letos rozhodovali sami kuchaři. Dostali kartičky a připisovali anonymně body ke gulášům a z toho vzešel výsledek. Takže letos jsme přivítali 12 týmů, jeden lepší jak druhý a nakonec se teda ukázalo, že nejlepší guláš měl Martin Vlha a máme tím pádem 6. gulášového krále. Vítěz si odnesl i 10 000 odměnu. Na druhém místě skončil několikanásobný držitel ocenění Jindřich Randus a na třetím byl Pavel Gerik ze Vsetína. Kromě gurmánských zážitků byla pro návštěvníky připravena spousta dalších, hlavně dětských atrakcí. Měli tam velký dětský koutek, takže se určitě vyřádili dostatečně. Samozřejmě bohatý kulturní program, což jsou kapely, které mi skoro všechny známe, takže víme, do čeho jdeme a lidem se to moc líbilo i na tu šílenou sobotní průtrž, takže i v dešti tady zůstali a za to jsme rádi. V neděli pokračoval gulášfest dalším hudebním programem. V tom se představili hlavně známé místní bandy. Neztratili se mezi nimi ani děti z bezejmenné kapely z Alceda, které u posluchačů sklidili velký úspěch. Několik čísel na závěr. Během 3 dnů snědlo přes 2000 návštěvníků celkem 3100 porcí guláše. Na jejich přípravu se použilo 400 kg masa, stejných 400 kg cibule a 25 kg papriky. K zakousnutí pak bylo spotřebováno 360 pecnů chleba. Pokračující obnova domu kultury, rekonstrukce centra volného času Astra i hasičské zbrojnice. To jsou jen některé investiční akce, na které dává peníze frenštátská radnice. Byli jsme se podívat, jak práce probíhají a jak to vypadá s termíny jejich dokončení.
Stavební stroje i dělníci jedou ve Frenštátě pod Radhoštěm naplno. Pokračuje se například s rekonstrukcí hasičské zbrojnice. Nyní se realizuje investice v hodnotě zhruba 7,2 milionů, na kterou nám Moravskoslezský kraj poskytl dotaci 3,5 milionů korun. Předmětem té další etapy je nástavba hasičské zbrojnice a rekonstrukce interiéru a šaten. V prázdninových měsících je rušno i v budově Centra volného času Astra v areálu bývalých kasáren. Tady se mění okna, systém vytápění a dům bude zateplen. Městu Frenštát pod Radhoštěm se podařilo získat na tuto akci dotační podporu z operačního programu Životní prostředí. Stavební práce byly zahájeny v červnu a počítá se, že budou ukončeny v září tohoto roku, v té první polovině, tak aby došlo co nejméně k omezení provozu centra volného času. Astra bude opravena za 12,5 milionu korun, z toho je přes 7 milionů státní dotace. Pokračuje i rekonstrukce domu kultury. Pokračuje podle harmonogramu, předpokládá se, že by měla být dokončena v listopadu tohoto roku, takže ke zdržení by dojít nemělo. Tady jsou už vyměněna okna, pokračují práce na fasádě a zateplení budovy. Vyřešit bylo potřeba také odvedení vlhkosti od venkovních stěn a další úpravy. Je to investice ve výši zhruba 65 milionů korun, která je placena městem Frenštát pod Radhoštěm, tedy na tuto investici není poskytována dotace. Dům kultury bude také vybaven novým nábytkem. Právě probíhá výběrové řízení na jeho dodavatele. Všem milovníkům středověkých rytířů udělali v neděli radost vsetínští pořadatelé dnes už tradičních templářských slavností. Prostory před zámkem ožily středověkou hudbou a žongléry. Své stánky rozvinuli doboví řemeslníci. Středověká atmosféra panovala na celém Horním náměstí. Minulou srpnovou neděli město Vsetín už po páté v řadě ožilo historií. Horní město ovládly templářské slavnosti se všudy přítomným symbolem templářského kříže v typicky rudé barvě. A v parku bylo možné potkat samotné templářské rytíře. Templáři tady byli sice krátkou chvíli, ale nejspíše to tady hodně pozitivně ovlivnili tím, že tady přitáhli nové lidi, zakládali ty vesnice po okolí. I samotný Vsetín se asi díky ním rozrůstá. Děti si mohly vyzkoušet žonglování v žonglerské škole nebo rytířské trenažéry, které prověřily jejich pohotovost a přesnou mušku. Mohli se svést na koních nebo se dozvědět něco o dravém ptactvu. Středověkou atmosféru dokreslovala dobová hudba a tance. Diváci přihlíželi i živým vystoupením představujícím historické události, jako třeba upalování čarodějnic. Nechyběly samozřejmě ani stánky s dobovými kovářskými nebo řezbářskými řemesly, voňavým bylinkářským koutkem i dobovou výrobnou pochutin. Tady máme žitné placky, které jsou vyloženě z žitné mouky, ovesné vločky, sezam, lněný semínko, voda. Propracovat tak, aby to bylo krásný, hladký, nemačkavý, pěkný těsto. Dělají se na ohni a k tomu se podávaly mázy. Dneska pomazánka, které byly specifický tím, že oni většinou používali tvaroh anebo med. Návštěvností kolem 1500 lidí patří slavnosti k jedné z nejoblíbenějších akcí ve městě. A tak není divu, že organizátoři počítají i s dalším ročníkem. Bude otevřený zámek, takže lidi si budou moct prohlédnout zámek a muzeum, ale určitě ten hlavní program za příští rok by probíhal tady v parku, protože přesně chodí tu hodně lidí a ty šermíři potřebují velký prostor, takže už bychom to nechali asi tady v parku. Zdraví vás templáři od Palavy, máte tady k hojnost pití, hojnost jídla, velice se nám tady líbí, děkujeme moc za pozvání. A těšíme se brzy příště znovu. Rožnovští fotbalisté hráli doma první mistrovské utkání podzimní části krajského přeboru. Jejich soupeřem byl SK Baťov z Otrokovic. Fotbalisté Rožnova hrají v bílých dresech. Hostili v prvním domácím utkání nové sezóny přeboru Zlínského kraje Otrokovický SK Baťov. V této první půli se diváci gólu nedočkali. V úvodních minutách byli aktivnější rožnovští hráči. Jedinou šanci však vypracoval Zetocha. Dostal dlouhý pas za obranu, poslal míč na Rezdara, jenže ten se k zakončení nedostal. Tím tlak Rožnova na dlouhou dobu skončil. Byli to naopak hosté, kteří v dalších chvílích několikrát zaměstnali domácí zadáky. Útočníci Rožnova se jen zřídka dostali dopředu. Výjimkou byl Michal Maléř, který dvakrát ohrozil branku Baťova. Ve 22. minutě jeho střela z dálky protáhla golmana hostů Maráka. Dvě minuty na to se po rohu znovu
tlačil do šance, ale pokus o nůžky mu nevyšel. Na druhé straně Kozubík přeloboval rožnovského brankáře Barabáše, jenže nemířil přesně. V závěru poločasu se opět pokusil o zakončení Michal Maléř, ale Marák byl pozorný. Góly začaly padat až po změně stran. Nejprve šli do vedení hosté, ale Rožnov dvěma brankami otočil skóre a nakonec porazil Baťov 2-1. Tolik z regionálního zpravodajství. Na nové reportáže z Valašska se můžete podívat opět ve středu. Do té doby naviděnou.